Zdravím vás, milé faninky, fanouškové a dlouhovlásky. Další týden uplynul jako voda a v dlouhovlásce jsme opět mohli pomáhat a rozdávat radost prostřednictvím vlasů. Dlouhovláska pomáhá výrobou paruk vyrobených na míru a zcela zdarma pro dívky a ženy, které prošly zákeřnou nemocí, jež je připravila o vlastní vlasy. Ale pomáháme i prostřednictvím prodlužování a prohušťování vlastní kštice. Tentokrát jsme pomohli ke krásným, hustým a dlouhým vlasům hned několika klientkám, které si prošly velmi náročnou léčbou rakoviny a léčbou cystické fibrózy, jež je spjatá s náročnou transplantací plic. Protože jsme salon, který pomáhá, prodloužení vlasů jsme klientkám realizovali na kasu. Upřímně děkuji všem našim dlouhovláskám, faninkám a fanouškům za podporu, bez které bychom takto pomáhat nemohli. Sledujte nás, v pomáhání potřebným určitě neustaneme. A přeji všem pevné zdraví a budu se s vámi těšit u opětovného setkání v dalších videích, anebo rovnou na viděnou v dlouhovlásce. Vaše Petra Valentová.